hokejem jsem začal asi ve 4 letech v Porubě, ještě tehdy na odkrytém stadioně, kde mě k němu přivedl taťka, jakožto taky bývalý golman. A potom jsem vlastně začínal krasobruslením nejdřív. A až potom jsem takový přeskočil přípravku a začal jsem ve 3. třídě hrát hokej ve Vítkovicích. Hokejový vzor asi z NHL Drew Doughty nebo PK Subban, takový ti útočníči obranci, nebo Erik Karlsson třeba. Vlastně z Vítkovic, kde jsem prošel celou mládež, jsem šel potom do Prostějova a tam jsem strávil vlastně jednu sezónu. Potom jsem šel do Poruby a z Poruby vlastně zpátky do Vítkovic, kde mi to nevyšlo. Poslali mě do Valmezu a z Valašského Meziříčí si mě vlastně vybrali tady do Vsetína, kde jsem až do teď. Jsem strašně rád, že tady na Vsetíně můžu působit, protože vlastně jsou tady skvělí fanoušci, je to, celé to tady žije, to město, tím hokejem hlavně teda. A je to prostě čest tady hrát. Tak charakterizoval bych se spíše jako útočný obránce. Mám to radši, když můžu podpořit útok, jet dopředu za nima. Občas taky, když mi tam někdo něco spadne, ale to vlastně se nestává tak často. A teďka vlastně spíš hraju aj jakoby do obrany více, protože tady je hodně útočných obránců a nesmíme to zase tak přehánět. Když jeden vystartuje vlastně do útoku, tak aby ten jeden zůstal za něj. A tak asi bych se takhle charakterizoval. Volný čas trávím nejradši vlastně s rodinou doma, když si můžeme odpočinout v pohodě. Ale vlastně všechny sporty jinak mě baví. Přes léto tenis, fotbal, všecko, kromě vlastně zimních sportů, lyžování a takhle, to mě nebaví, to jsem ani nikdy vlastně nedělal. A kdybych nehrál hokej, tak bych chtěl vlastně pokračovat asi taťkovou cestou, převzít po něm třeba firmu nebo něco takového, to by mě bavilo. A kdyby to nevyšlo, tak by se mi třeba líbilo dělat agenta nebo něco prostě u toho hokeje zůstat. Já si myslím, že vlastně tady na Vsetíně je parta úplně super. Nikdo vlastně nevytváří tam nějaké skupinky nebo takhle, každý se baví s každým. Se mi tady strašně na tom líbí. A vlastně sedli jsme si všichni spolu jako výborně a nikoho bych asi nevyzdvihoval.